Jo, to u mě lednuli. Jo, a kam? U mě. Jo, kámo, co to je? To jsou boti. Oni filou lobíčko, aby se to sekalo. Ale co dělají, vole, ty říci? Jo, co děláte? Kámo, to je god. On je zabije, pomoc, Violete, pomoc, ne, pomoc. To nevypadá to, že... Jo, je tady. To jsou tady oba. Já vidím, ne? To pět? No. Reklej. Kamo, kamo, co to je za hráče? Bylo to full WG! Jsou vlevo, tady. Za tou budovou. 3, 2, 1, teď je vidíš. Teď. Vevnitř toho baráku, já nemám nabito. On je nahaj. 110 minus. Jeden je u mě crack. Fajčí sám, jo? Jo. Kamu, co dělá tady ta žumpa? Ty pičo, mám mě zabila, že jen kripl. Kamu, kdybys viděl, kde je tenhle, to je extra legit. Mě na hit, kámo, mě poje prostě. Kámo, nechcípni hlavně. No nechcípnu, vole. On jde replacenout a já mám prostě tu, že jo. A já mám pojebanou, vole, tu. AKčko. Piči. Ty pičo, tam běhá, vole, jak splašený koko, kráčo. Jedi, jo, minu, bye, ne, co to je stále? Zase měl jeden na streamu, jo. Kam jsi úplně podaven? A úplně moc raček, ty píče, co dělaj? Kamo, nezabij, já nezabij, jo. Já jsem měl bombu. Kam jsi úplně mimo, kamo, jsi úplně mimo. To co je, kamo, za hráče do píče. Ani by. Hej, vem tady moušky. Tak ti šel tam moušky. Pojď! 33! Krekaj! Ne! Kamu to pevno, no. Kamu, co to je za hráče, jo, týhle nezdes. Já jde mu snipe, kam ať vystoupí. Tady další, buste za náma. Tady čo snipe? Pojď. Peduj, Kingu, peduj. Pedujo. Tady, open! Nevidím. Ježiši Krista, to se... Kamu, nechceš jít tu bandáž bazuku? Tak. Pojď, pedu dalším. Svete, vidím ho tam skákat. Tak, úplně v rici umala, skákal. Přistaň na tohle, přistaň na to. Tady je na bazénku. Halo, tak mě bude balo do píči. Mě taky, no. On tam čupí, kámo. Oh my god. Violete. Oh, on je zlatý skar, co jebe. Dneska nerad dáváš damage, já jsem obou dal za 100 plus, vole, ty jsem takhle nevím, vole. Já jsem jednomu dal za 100, myslím, nebo nějaký damage jsem mu dal na začátku. Já mám pinka koko, mám si pink, co to je? Já taky, to je server, já taky. Já jsem nemám zašku, prosím tě. Já nemám nabit, oh my god. Spazníte. Oh! Vyhlete. Odkud? Zezadu, ze světa někde. Tak to bylo docela dobrý timing, no. Jak kokora dostanu, vola. Dobrý, neměl tady flopra? Znal, že měl, ne? Kamo, může tady dát stavět! Dobrý, chilluj. Já se jdu vyhýlovat. No, já už. Já mu dám snipe. Já nevím, kde jsou přesně? Já před náma byli. No, kamo, dobrý tohle, ale cringe plus. Oh my god. To je bot, kamo, okej, to je nejlepší hráč. Já jsem dostal už po druhý snipe.
No ten první byl free, ale kámo, co mi dal. Vělte, nechoď tam, jo, jdeš tam sám, kámo. Okay. Ten jeden dostal taky 110, Aura dostal 110 na mě. Asi teda nemají oba. Počkej, Vělte, počkej. Jo, stál knock. Nice, a chilluj, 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 chilluj. A chilluj, je to, je. No tak vole, já jenom... Nechilluj, ona je u mě, kurva. Kámo. Mezal si jenom na poprvý. Pičo, ty vole, kámo, ty jsi... Já nevím, proč tam prostě jdeš, kámo. Jele, je tam doklej, má minus 130. Jdu, vole. Tady... Je to tvoje, je to tvoje, je to tvoje, mělo být. To vedla. Dobrý. Dobrý. Dělej, jde, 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 dělej. No to nesijám, že jo, jede no, zóna, nesijám, vole. No. Tak nic, jdeš do toho, vole. No, jo, do králu, jen mám pet. No. Kámo, ty si prostě musíš nechat dát snipe, ty močko slabá, ty píčo. Co mě? Kamo, já ti ty ho nokneš a říkám, dobrý, chilluj, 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 a ty jo, no, jo, já jsem chilloval, ale když je půjčuje ten kripl a vezme mi na poprvý si ho tam dělat, kurva. Dobrý, dobrý, dávno, dík za nás. Nezabije mě to, ne? Dobrý, chilluj, tady jsou slabý jako kokka, někoho vyjebem. Půjču, jak jsem sil. Kamo, neluď, vole, běž. Tak kam ty seš mrdlej, ty píče. Kome se na headshot snipe. Nedá ti, běž prostě. On je ve vodě. Nedá ti, nedá ti. No, v hodě. Dobrý, už tady stav, ale to. Já mu, ty píčo, dělej, kurva! A jo, nejde zóna. Dobrý, tady nikdo nebude, ne? No, nevím, vole, jak tam vědět, kurva. Vem si ty náboje, opak. Ty píčo, hodně mi hlavně mec, kurva. Než náboje. Jo, jo. Ty pičo, kámo. Dobrý, dělej, stav. Tady máš full brick. Bacha vlevo, čumí na nás. Ježiš, já ho mysnu. Dobrý, já je vyjebu, já je vyjebu. Pojď mi shieldy, ty močko. Mě střílí někdo jiný. Kámo, to jsou free kill, jak zvrk tam. Big. Kámo. Editní mi okno, editní mi okno! Neprostřed? Ne! Kámo... Ty jaký ty kokoté do píči, tam jsi jak mrtlej! Kámo, jim tam lozilu nohy. My nemáme zónovi, ale to ale jako... No, musíme jít, vole, dám. Ty mi na nás toho kopce, ty. Pushnout, vole. Bacha na nás. Jo, pojď tady na ty, pojď na něho, pojď k němu, pojď k němu. No ale jako tam jsou dvě basky, vole. A nemám jako, počkej, já snipnu. Headshot snipe, tam nahoře, headshot snipe. Máš pad nebo ne? Nemám, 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 bohužel. Ne, já bych tam šel, to usprejujem tu zeď. No to jdeme, vole. Sprejuj brick. Já dostanu snipe, já to mrdám. Ach jo, kámo. Musíš nevrátit určitě, ty piča. Kámo, na já, ty piča, to libu. Já už se příště nezvedám, já to mrdám. Dej mi to snipu radši, ty kokota. Já samozřejmě, vyhul se piču. Pojď je, replay snow. Come on. Krklej. Je nohy. Já se healuju, já se healuju. Já. Come on, je nohy. Prostě nechcípne, jedna hit, kámo. Já to legit mrdám, ale. Kámo, co jsi dělal? No zabil jsem tu fotbalistku, ty kokota. Ty piča. Víš, já celou dobu tady fajtil seš jí dělal takovou, vole, a jsem jim dal víc než ty. No já jsem dal obou 150, ale ty jsi nejlepší hráč, no, takže jsi tak kláčil. Dal jsem obou 150, teď se pěně do rifle, to je vole. Kámo, co měli? Dobrý, vyhraj to. Já tě nikde neresnu teďka do piči. Kamo, ne, podle mě resneš, vole. On tě jdou pushovat. Dobrý, vyhl se. Pojď mě do piči, kam prostě jdou pushovat? Čum, kde je edge, ty kokot? No, zabejskuj se a sprejuje, oni budou sprejovat taky nahoře. To mám sprejovat jako? No ty co letěli?
Jenom neletí ještě. No protože už lendli, vole. Ale no, nelendli. Ty píčo, kamo. To je tohle záhru, kamo. Dej mu snipe tam nahoře. Tak se ukáž. Wilde, ukáž mi, jak se to hraje se snipou. Huff. Jups. Máš ještě jeden pet? Nemám, vole. Kurva. To mě vyběhně na ten high. On to je tak full grish on, tak? Nevím. Tak zkus volně jak postavit schody a dám mu headshot snipe na tom háji. Violete. Začni rampovat pryč a dej mu headshot snipe. A nebo se tam připlas prostě. On čumí oba tam, oba čumí doprava, oba. No a snipe. Kamu, nebudeš mi říkat, co mám dělat, ty kurva, ne? No to teda půjdu, vole, přece jsi pěkně ohonoven, kill check. Dobrý, jestli, kamo, tohle je doslova public. Já! Yeah. Já to mám štěstí, že jsou tak ohonoven. Kamu, můžeš někoho trefit s tou snipou? Tam dole, pod tebou! To je to duo, co tě pušovalo. Dělaj co jako, co dělaj, ty pičo! Kamo. Pedni, ty nemáš. Nemám pet, vole, nemám. Nemám zjít, já jsem musíš ty, ty můj s těma vlevo, ježiš, oni jsou brain dead. To je solo, vyjel, to je tohle. Není to tohle píčo, tak ne, what? Ne. Tak proč tam někdo dupal dole? Noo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 
Kamo se žilo? Na. To mám jako dělat do píče, kurva. Zaboxuj, boxuj. Bazooka. To je na čas, kamo. Jste solo? Ne, je to duo. To je duo? Jo. Čiluj, čiluj, počkej na finish, kamo. Neriskuj to, on má spas, on tě bjebe. Počkej se na ten finish, dej se bazooku. Jebni jednu bazooku a ten finish, ne? Nice. A vyjebo. Profi coaching? Kde je do píči? Pod tebou, vole. On nemá matro. Kamo. Je pod tebou. To tam jako dělá ty kokota. Bestie! Kamo, co tohle bylo za hru? GG.